My city's gonna tell you the tale. Everyone was left in the veil. My time won't come to an end. Take a look around, it's a war zone. Já se budu bát. Ne, on mi tam za mnou, vole. Nebudu se bát. Takže, jsi na to poprvé? Jo. Jedem na Swing Tavru. Na velkém řeči skáči tady v Lučině. Ty vole, ne. A už program asi skončil, lidi dovolte tam. Že to není reproduktor. Hej, my nejsme připevněni, tam jsou nějaké pasy. No jo, vlastně jo, no. Jo, no, jsou, no. Aha. Já to já mám vždy, že to se dá jenom pro děti, ale to se dá to, to jo. Oni to někteří používají. Ona mě kope, ona mě kope. Ej, nekopej do mě. Hej, mor.